Je neděle ráno a my právě vyrážíme konečně do zoo. Těšíme se, táto. Yes. Oblíkli jsme se trošičku podobně, koukám. Já mám teda šaty, ty máš to. Ano, Tomí. Tomíček je tady vzadu s Nelinkou, to víš, že jo. Nelinko, taky mu něco pus, ať se můžete koukat společně. Jo. To jsou taky ty sourozenecký ty. Takže paní, zahajuju dnešní vlog. Moc se těším, no to já jsem tam nikdy nebyla, prý tam mají meduzy, tak jsem na to zvědavá. Nový. Mají tam meduzy, no. Meduzy tyhle, fakt. Já jsem si tady vzala na cestu kolu Zero a celofilní mléko, protože já nemůžu vlastně jíst všechno, co se tam dá koupit, takže já jsem si musela vzít sebou svačinku, ale to vůbec nevadí a vyrážíme na cestu. Tak dorazili jsme na místo činu, jsme už v Chomutově, vypadá to tady takhle, je to tady moc hezký. Když jsme koukali po okolí, byli jsme třeba Klášterec nad Ohří a tak se mi strašně líbilo tady, že jsou kopce, skály a řeka Ohře a vypadá to tady moc hezky. Moc ráda bych tady bydlela, jenomže ono celkově ten sever není nějak dobře vnímán celým zbytkem České republiky. Přijde, že vlastně, že tady je chudoba a tady to a že se tady nejvíce kriminality a tak, ale to mě město, nebo ta města, která tady jsou na tom severu, jsou strašně krásná. Fakt opravdu líbí se mi to tady. A normálně, i když jsem jela v Ústí nad Labem tenkrát, tak jsem si říkala, že bych tady nejradši bydla, protože fakt jakoby ta krajina, úplně úžasná. No, Tomíček se nám nezbudil úplně do krásy, nějak začal plakat celou dobu, tak doufám, že to bude jenom lepší. A trošičku jsem se podcenila, protože jsem myslela, že bude teda teplejš a mám jenom teda šaty a je mi hrozná zima. A to je uděl matek, protože taky tě je zima, protože balím vlastně všechny kolem sebe, jenom ne sebe. Furt lepší, než by bylo úplný ve, takže furt lepší takhle než. Těšíš se na to, na zvířátka? Už jsem tady byla milionkrát. Milionkrát tady byla, já ještě ne, takže jsem zvědavá. Pojedeme ze školy na školní výlet ze školou. Hustý. Koukej meduzy. Vidíš? Dobrý meduzy, ne? To mini. Tak to je mega. Tohle pokud moři, tak se už nevykoupí. To já taky ne, teda, ale je to krásné. To líbí, veď? Jo. Tady jsme na meduzách, moc se nám to líbilo. A teď se jdeme podívat. Ano, jdeme se podívat na jiný zvířátka, nedočkavej. Hele, opičky. Nelinka se nám posilní, veď, Nelí? A jdeme dál. Jdeme se projít, je to tady moc hezký. Líbí se mi to tady. Co to by, táto? No jo, ty vlastně můžeš takhle přejít, veď? Tak pojď, ty jo. Pustý. Šikula. No. Teď čekne jednou nohou, chudák. Já mám prostě takovou challenge. Dokáže někdo zmáčknout tlačítko like se zavřenýma očima? A já se jdu sklouznout. Buď tudy, anebo tudy. Dobře. Pustý. Lehký. Tady by měl být někde medvěd hnědý, ale jako má obrovský výběh, jo. Ale nikde ho tady nevidíme. Ale jako má to fakt obří s elektrickým ohradníkem. Taky nevím, kde je. A tady jede safari vláček, hele. Jo. A prostě jenom takhle seděl. Tak možná z druhé strany je taky možnost jít, tak třeba uvidíme. Ale chtěla bych na ten safari vláček určitě, táto, co ty na to? Jo. Protože oni projezdí do výběhu přímo. No, takže. Prosíme, nekrmit. Je, tam je taky něco, nějaký ptáčci určitě. Jo, tady můžeš chodit i se psama, že vidím tamhle vzadu pejska. Že to je dobrý právě, že můžeme chodit se psama. Aha, jo, ale ten medvěd má ale obrovský, ten ohradník, podívej se, až sem to dá. Je. Kačink? Ne, nech je v klidu. Já se mu dám opakovat. Ne, je to tady moc hezký. Úplná příroda, to jo. Mně se líbí, jak tady ta zoo vlastně není vůbec komerční. Víš, taková ta prostě jak v Praze a to, že tady to je opravdu přesně nějaký park a prostě jako vyloženě to. Bonus jsou ty zvířata. A je to za něma. Kachničky. No. Nech je, Nelí. A kam to máš jako sbírat?
Kam pak jdeš za to? No, za na prolejzačku. Na prolejzačku, na lanáček, vy? Ano. Tak papa. To je lehký, můžu čítovat. Čítovat, to je lehký. To je lehký, můžu čítovat. Kde jsi, Nelly? Já tam už to vidím. Tady, na lanáčku. Vidím. Ty už jsi skoro u konce. Já vím. Šikula. 7 překáže. Šikula. Můžu to vymazat? Jasně. Tak jo, já nemůžu. Můžu s váma? Prosím? No tak pojď. Šikula? Teď půjdeme se najíst. To co je zajímavý, my jsme prošli už asi čtvrtinu toho zoo a my jsme ještě neviděli pořádný zvíře. Jenom samý ptáčky, viď? A... Já jsem pořádný. Jsi viděl pořádný zvíře, jako? Dorazili jsme do restaurace, je docela zima venku, ale to vůbec nevadí, je i tady trošičku. A já jsem si objednala, protože mám sem v keto dietě, tak můžu jedině kuřecí plátek se šunkou a se sýrem. Děti se dali smažený sýr, manžel si dal krokety s něčím, nevím s čím, a ještě latte jsem si dala. A Tomíček se hraje s námi. O zábavu postaráno. Je, tak aspoň se v klidu najíme. Tohle ta budova. Pak je to vysoký jako kráva. Visí na tadyhle tom kmeni stromu. Všechny ty trámy. A tady ten kmen stromu není v zemi, ale na takhle malinkatém šroubku dole na zemi. Cože? Máme papáničko. Tak dobrou chuť, já jsem si vzala teda kuřecí plátek se šopáčkem. A jdeme papat. Ně. Sedli jsme do vláčku a Málky, nebo jak se jmenuje ten vláček? Máme a pojedeme safari, když tíš. Safari trvá 40 minut, a je to jenom 20 a kvůli malýmu musíme jít jenom krátkou vzdálenost. Hele, jedeme teďka v tom vláčku, viděli jsme normálně všechny zvířátka, která se tady dají vidět. Losa a to a los byl, to, ne, to bylo safari, kde byl v tom výběhu, kde byl los, tak to bylo safari, to je safari. Pustý, pustý. Tři oříšky pro Popelku. Tady se to asi natáčelo, viď? Pamatuješ, jak jsme na to koukali, než byly Vánoce? A byl tam úplně ten stejný. Tak to je hustý. Hustý. Zmije. Jerovata. Zmije. To je můj úplně největší strach a ona opere za tebou. Takže je v Čechách. Jo. Amalka. A ty rybí hlavy, ne? Tady ty zbytky, jak to? No tak. Oni taky ty zbytky prostě z restaurací třeba tak, co se nejí, víš, hlavy a tak. Vidíš tam tohle? Tomík si tam našel nějakou holku, lásky. Nějakou lásku. Která a ho ohání. Jo, ta už ho nenechá. Ale je to typický, jako ženská lítá za chlapem a chlap utíká, jako jo, a dělá, že jako nemá zájem a... Tomíček si našel lásku. Tak ho pust. Spíš láska si našla jeho, hele. Ale chce být na mě. Kolik je? Nechcete ještě jedno dítě? Ne, to je dobrý. Kolik je? Dva a půl. Hele, o rok. Jeden a půl. A jsi špinavej, jde nebědný. Hele ty, krasomilo. Tak půjčem. Ano. Ty jsi našla manžela, ale on tě nechce. On se má maminku. On tě nechce. Ještě moc malej, musíš si počkat Mama. Pár let. Mami, jak je smutná. Hele, ty dne. Ještě jsem se lekla. Hele, netahej, ale netahej. To nemůžeš, on ještě má. A ty. Ty ale. No jo, to je maminky. Hej, koťa, ta se hněvá. Za? Za kůny? Za? Vzdu.
Tak to míček už je společensky unaven, takže jsem mu dala takhle naležet to do kočárku a manžel s Nelinkou těm trošičku hrabe. Ale to vůbec nevadí. Krása, úžasný. Drž se. Super. A ty papej. Doufám, že jsme trošičku děti unavili. Tomíček vzhledem tomu, že spinkal asi hodinu v kočárku a teďka vlastně byl asi hodinku na hřišti, tak doufáme oba s manželem, že usne v autě. A to byl trošičku klid a já asi usnu taky, protože jsem unavená, takže rodiče jsou víc unavení než děti. Začali jsme se co nejvíc unavit, takže snad to klapne a usnou oba. Tak my máme po výletě, Tomíček sám z kočáru šel do auta se sednout, takže jsme ho tam připoutali, přikurtovali jsme i Nelinku. Všechny věci z kočárku jsme uklidili. Teďka jsme si vzali ještě pití k sobě dopředu, no a my vyrážíme na cestu domů. Je 6 večer, myslím si, že Zoo má do 7. Myslím si, že jsme si to užili až moc, takže než cesta domů, než je vykoupu, než je na večeři, než se připravíme do školy, tak bude 9 večer. Myslím si, že je to akorát, protože cestu domů máme tak hodinku a půl. Pokud se budeme muset někde zastavovat, tak trošičku déle, takže předpokládám, že tak v půl 8 budeme doma, než se všechno udělá. Takže v 9 půjdeme všichni spát a hlavně mi rodiče, já jsem totálně unavená. Co ty, táto, jsi unaven? Mega. Jo? Jo. Tak frčíme. Už jsme doma. Na začátku byla zima docela, tak se divím, že docela teďka je fakt jako teplo. Takže to tak mohlo být i předtím. Viď, lásko? Jo. Že je docela jako byla ráno zima a teďka to úplně horko, viď? Na jednou večer. Úplně letní večer. Jo. Malé K.O. Ježi, já ti upravím pás. Upravím ti pás. To. Dobrý. Tak dorazili jsme domů, děti jsou už ve vaně a my si dáváme večeři. Já mám hovězí ragu s květákovou kaší a ty máš co? Zbytky ze včerejší grilovačky. Nejlepší zbytky na světě. Najíme se, vykoupou se mezi tím děti a pak se mají děti a půjdou spát. Tak děti vykoupaný a teďka večeří, půjdou spinkat, my jsme taky už po večeři. Já děkuji, že jste dokoukali až sem, že jste si užili s námi výlet v Chomutově v zooparku, bylo tam moc skvělý, máte to tam moc krásný a celkově ta krajina moc hezká. Cestou prostě do toho Chomutova, ať se o tom říká, o tom městě, co chce, tak mě se strašně Ústí nad Labem a Chomutov strašně se mi líbí ta krajina tam. Ty řeky, ty hory, ty stromy, ty skály, je to tam fakt moc krásný. Hrozně mi to připomíná můj rodnou zemi a to je Slovensko. Tak, dneska bude trošičku opačná otázka, zase opět dějepisná a to, kdy skončila druhá světová válka. Včera bylo, kdy začala a dneska bude, kdy skončila. Pište dolů do komentáře správnou odpověď a já vám děkuji, že jste dokoukali až sem a mějte se krásně, vidíme se zase opět zítra. Pa! Pokud tě moje vlogy baví a chceš se podívat i hned na další, pak je k dispozici moje Hero Hero, kde vychází vlogy o den dříve a ty si třeba zlepšíš náladu. Měj se hezky, pa pa!